říkáme, že máme prdele. Dobrý den, my jsme vlogeři. Ahoj. Já kurva mám prdel. Honzo, no? Já si myslím, že tady ten díl bude stát za hovno, pokud neuděláme nějakou píčovinu. Asi ty do řepky, já tam potom zahodím mobil. Tak jo. Dělej, ale pořádně do ní najeď, úplně rychle. Kurva. Honzo, a teď si já tam hodím mobil. Schválně si to přežije. Pojďme pomoct hledat, Honzo. No a kam spadnu? Tady? Pojď mi pomoct, Honzo. Jak já projedu na konci pásky, jo? Mě prozvoň aspoň. Kurva!